Baterie Alfa se skládá z naváděcího a řídícího radiolokátoru, dvou odpalovacích zařízení, dvou nabíjecích přepravníků a u baterie Alfa se také nachází místo řízení palby pro celé úkolové uskupení. Takže každá baterie Alfa i Bravo mají šest raket a každá baterie bude působit na tři cíle. Rozhodující pro úspěšnost je vycvičenost osádky a potom velice důležitý faktor je v podstatě zachytit odval a postřelovat správný terč. Naším cílem je především zachytit a zničit terč odpálený z letounu. Bojových ostrých střeleb jsem se zúčastnila v roce 2009, nyní po druhé v roce 2014. Samozřejmě je to pro nás úplně to nejvyšší, čeho my se můžeme zúčastnit. Je to veliká výzva a všichni jsme se na to velmi poctivě připravovali. Myslím si, že tady mám s sebou skvělý tým, který podrží a nepotřebuji nějak výrazně prosazovat svou autoritu. Teď se nacházíme na palebném postavení baterie Alfa. A pracoviště, které za mnou vidíte, tak je vlastně radiolokátor SURN. Operátor zachytí odpálenou střelu od letounu. Já vidím, že jsou rakety připraveny k odpálení. Hlásím první pál, odpálím první raketu z prvního odpalovacího zařízení a poté asi po třech vteřinách řeknu druhý pál a odpálím další raketu z druhého odpalovacího zařízení.